číslo 1 na 50 metrů znak ženy budou startovat tyto plavkyně. Na dráze 1 Monika Langerová, Zlínský plavecký klub. Na dráze 2 Tereza Duchostalová, Jihlavský plavecký klub Axis. Dráha číslo 3 Tereza Coufalová, to je Znojmo. Dráha číslo 4 Simona Baumrtová, Slavie Chomutov. Dráha číslo 5 Aneta Pechancová, Lokomotiva Trutnov. Dráze číslo 6 Klára Slámová, Jihlavský plavecký klub Axis. Na sedmice Barbora Janičková, plavecký klub Krokodýl Brno. A na dráze 8 Michaela Indráková, plavecký klub Nový Jičín. První semifinále se nám blíží do konce s přehledem Simona Baumrtová 29-61, Aneta Pechancová 30-87 a Tereza Coufalová 31-67. A my bychom měli mít nachystáno semifinále číslo 2. V semifinále na 50 metrů znak ženy uvidíme na dráze číslo 1 Veroniku Vyčítalovou, klub sportovně plavání Kladno. Na dvojice se chystá Aneta Kosobudová, Slavia Plzeň. Trojka Gabriela Chudárková, Zlínský plavecký klub. Na čtyřce poplave Lucie Svěcená, SK Jasmine Žatec. Na pětce Barbora Závadová, klub plaveckých sportů Ostrava. Na šestce Kateřina Iblová, SK Jasmine Žatec. Na sedmice Petra Gebauerová, klub plaveckých sportů Ostrava. Na dráze 8 Klára Mikulášová, Univerzita Brno. To semifinále si plave pro vítězství, no tak asi to nebude Jakub Domin, ale dráha číslo 5 Barbora Závadová 30-51, Lucka Svěcená 30-66 a Gábina Chudárková 31-76. A nás teď čeká další semifinále, 50 metrů znak muži.